Tak já bych možná začal tím, že trošičku řeknu něco málo o tom, jak jsem se vlastně k GDPR dostal. Akorát si stoupnu tak, aby mi to nesvítilo do očí. Protože co je potřeba vědět, nebo co je prostě hrozně důležitý, abyste měli nějakou důvěru ve mně, že to, co vám říkám, není bullshit, že to je něco prostě, k čemu mám nějaký vztah. Já jsem se k GDPR dostal vlastně vesměs úplně náhodou. A to zhruba před rokem a něco, když jsem byl delší dobu v Londýně se svým startupem UK One a prezentoval jsem ten můj projekt na Tech Hub Tuesday Demo Night. No a jen tak mimochodem jsem v závěru vlastně zmínil, že máme v plánu přinést komplexní technické řešení právě pro GDPR. Načež teda potom za mnou přišel jeden z diváků na konci a říká mi, přednáška super, ale měl by si tím začít, prostě tím GDPR, je to něco, na čem by si to měl stavět. A já jsem si říkal, no skvělý feedback, tak jsem se nějak chyt za nos a vlastně jsem se o GDPR začal aktivně zajímat. Přečetl jsem si vlastně celou tu regulaci v angličtině, nějaké dva výklady, jeden v angličtině, jeden v češtině. A začal jsem být aktivní na Facebooku ve skupinách nějakým způsobem a napsal jsem e-book, který ve své době vlastně byl prvním takovým materiálem svého druhu volně ke stažení. Četl ho někdo tady, jestli se můžu zeptat? Uděláme takový interaktivní, jo? Nikdo ho nečet, super, tak tím líp. Tím líp. Takže začneme takovou otázkou. Je tady někdo, kdo vůbec netuší, co to je GDPR? Tak to je perfektní, jo, tak to přeskočíme, protože kdyby ne, tak samozřejmě pak tady bude ještě jednou něco večer. Já jediný, co řeknu, tak takový fakt prostě, že už je to za 48 dní. Když jsem o tom, o GDPR mluvil naposledy v Praze, tak tam bylo 225 dní. Jo, takže to docela letí, není to tak dávno. No, ještě musím říct, protože jsem přišel domů ve dvě a vstával jsem v šest, tak jsem si musel jako přichystat takový transkript, jo, protože jako trošičku to, tak mi to doufám odpustíte. Nicméně, taková docela dobrá otázka, potřebujeme GDPR vůbec? Potřebujeme GDPR, tady jsem zaslech, jo? Správná otázka, je tady někdo, kdo si myslí, že ne? OK, pak si můžeme pobavit, proč si myslíte, že ne. Nicméně je holý fakt, že už nějaký zákon o ochraně osobních údajů existuje. To je pravda. Na druhou stranu musíme se chytit za nos, že vlastně ten současný zákon vlastně nikdo moc neřeší. Že jo? Jako, až teprve tehdy, když se začalo bavit o GDPR, tak vlastně se všichni začali zajímat, co to teda vlastně nějaká ochrana osobních údajů je a začalo se to řešit. Proč tomu tak je? No, protože jsou takový dva kouzelný body. Za prvý celkem oprávněný obavy z poměrně vysokých správních pokut. Takový strašák, byť samozřejmě ne úplně takový jako podložený, protože samozřejmě to se týká až jako velkých mezinárodních firm, ty velké pokuty, které tam oni říkají. Ale hlavně ta největší síla, kterou já vidím, je právě medializace. Mluví se o tom, dělají se přednášky na téma GDPR. To znamená prostě do té doby se o to nikdo moc nezajímal, teď se o to všichni zajímají a to je super a je to dobře. Já jsem na Facebooku zaznamenal takovou komunikaci, takový příspěvek někdo sdílel a byl tam nějaký komentáře a někdo tam psal takový typický český přístup, když jde o prd, tak to prostě nějak jako ošefujem, jo, trošku to obejdem a nic se nestane, že jo. OK, dá se to tak dělat, dá se to tak řešit, na druhou stranu prostě je potřeba se na GDPR zamyslet tak, že je to prostě přidaná hodnota. Můžeme na tom oproti nějakým našim konkurentům něco vykouzlit, že jo. Znamená, jste firma, zavedete nějaká technická opatření, který prostě konkurenti nemají nebo nezavedli a prostě můžete to propagovat. GDPR, ta medializace tady prostě je, takže můžete říct, jo, prostě my máme tyhle ty technické opatření, jsme prostě super borci, jo. Proč ne? Je to právě to, je to o tom úhlu pohledu a někdo na to může koukat, je to nějaká byrokracie, někdo na to může koukat, je to super příležitost prostě nějak jakoby vyrůst nebo nějak si pomoct ve svém biznise. Já jsem, musím říct, hodně zastáncem GDPR, obecně jsem aktivistou v oblasti ochrany osobních údajů a bezpečnosti webových stránek. To je taky důvod, proč jsem se k tomu dostal.
Nicméně teda proč vlastně potřebujeme GDPR, takový čtyři důvody, které mi napadly, když jsem tu prezentaci dělal. Tak za prvý, já jsem programátor původně, jo. Já jsem startupista, poměrně vášnivý podnikatel, baví mě to, prostě miluju biznis, miluju prostě programování, ten náš systém jsem napsal vlastně skoro celý sám, prostě je to super, baví mi to. Ale taky jsem freelancer, takže pracuju pro nějaký klienty, vím, že prostě v těch firmách to nefunguje. Ty bezpečnostní opatření jsou prostě starý, zejména prostě taková základní věc, jako jsou hesla, jo, tak prostě to je prostě problém, jo. Vy před 5 lety uděláte nějaký web a už se na to za těch 5 let už se na to prostě nešáhne, jo. Už to prostě nikdo neřeší, protože to přihlašování je nějaký nutný zlo, který se prostě musí udělat, když ten web to potřebuje, jo. A prostě už se na to nešahá a za rok, za 2, za 3 už je to prostě nebezpečný, nebo minimálně jako to není úplně ideální řešení. Jo, pak jsou to nedostatečné bezpečnostní procesy. Co tím mám na mysli? Jo? Je to o tom, že prostě firmy, zejména teď mluvím třeba o softwarových firmách, tak prostě přijde nový programátor, tak oni prostě mu dají přístup do testovací databáze. Ejhle, testovací databáze má kopii ostrých dat, že jo? Prostě zákazníků, jejich kontaktní údaje, všechno. Jo? NSA by mohla mluvit, že jo? Že prostě stává se to, že se to prostě unikají ty data zevnitř. Jo, prostě to tak je a ty firmy nemají bezpečnostní procesy, nemají prostě stanoveno, OK, jenom seniori, prostě, kteří už jsou u nás, prostě, když tady byla přednáška, senior není jako senior, jo, ale prostě někdo, kde u nás prostě x let je důvěryhodný, tak může mít prostě přístup k takovým datům, ostatní prostě ne. K jakým datům můžou mít přístup, k tomu se dostanu. Osobní údaje se válí na stolech. Typický příklad, nedávno se mi to stalo, že jsem se registroval znova k DPHčku, přišel jsem na finanční úřad, že jo, teď tam prostě přijdete, se tam registrujete, na Plzni severu je takový pultík, jo, tam přijdete, tam takhle štos nějakých papírů, vlastně dalších registrací přede mnou, jo, ta paní tam vlastně stojí úplně takhle za skříní, za rohem, takže na mě není vidět, jo, a kdybych chtěl, tak se tam můžu lustrovat, jako prostě, jo. Hrozný, jo. A výmluvy, no tak to je takový to, že ty otravný telefonáty, že jo. Jo, jako, a mě by zajímalo, kde jste na mě vzali ten kontakt, jako já jsem s vámi nikdy nic neměl, nikdy jsem nevyplnil nic na internetu. To je z veřejných zdrojů, super, jo. Takže GDPR tohleto má tu moc řešit a je super, že to řeší. Já neříkám, že GDPR je dokonalý, je tam spousta chyb, prostě není to napsaný dobře, je to takový vágní, ale ve své podstatě prostě je to dobře, že se něco řeší, že se o to prostě Evropa, byť nejsem zastáncem evropských regulací vůbec, takže se o to zajímají. Tak já tu dnešní přednášku chci jako rozdrobit na 3 takové části. GDPR, to je byrokracie, co si budeme povídat, jenom ten červený kruh dokumentace procesů, vlastně určitě znáte pojem záznamy o činnostech zpracování, to je prostě jediná věc, kterou musíte de facto mít, jo, plus ty procesy okolo samozřejmě, jo, ta dokumentace jako k tomu, jo. To první a to poslední vlastně není povinný, jo, technické opatření GDPR pouze doporučuje. Já říkám a doporučuju, OK, pojďme je zavést, prostě pojďme něco skutečně změnit. A analýza, to je něco, co vlastně, samozřejmě se dělají nějaký analýzy kvůli těm dokumentacím, ale já jsem vlastně ve svém e-booku právě popsal 5 takových základních analýz, který je docela dobrý udělat. Proč? Protože lidi většinou, když se bavím s někým o GDPR, tak všichni říkají, hele, tyjo, já nevím, jak začít vlastně. Čím začít? Jo? Tak já říkám, hele, těch 5 je takový základ, protože si utřídíte své myšlenky, vlastně zjistíte, jak v té firmě na tom jste. Jo. Takže první je taková identifikace zpracovatelů. Zpracovatel je samozřejmě nějaký subjekt externí, který má přístup k osobním údajům. Jo. Zaměstnanci nejsou zpracovatelem, jak jsem třeba já ze začátku mylně jakoby informoval, ale je to proto, že samozřejmě zaměstnanci jako tací jsou osobami jednajícími v zájmu správce osobních údajů. Jo. Každopádně je dobrý, byť to není nutný, ale je dobrý prostě si zmapovat, OK, tyhle ty zaměstnanci prostě k těm datům mají přístup a tyhle ty prostě ho mít nemají. Jo? Takže je potřeba nastavit ten proces, aby prostě neměli přístup k těm datům. Jo? Takže kdo má k osobním údajům přístup? Zaměstnanci, ale pak samozřejmě nějaký externí subjekty. Například položte si otázku, OK, pak mám nějakou mzdovou účetní, nebo prostě nějaký účetní, nějaký HR, externí agenturu, prostě, která mi řeší lidi.
teď mě napadá, nevím, zásilkový, že jo, služby, prostě Česká pošta, když dělá, máte e-shop a posíláte. Další věc, kdo pro vás poskytuje datové úložiště, že jo, nějaký cloud, web hosting, ten je taky zpracovatel, oni sice jakoby nesahají na ty data, ale na těch zařízeních jejich prostě ty data jsou, to znamená, tudíž jsou automaticky zpracovatelem. A třetích stran, služby třetích stran, jak jsem zmínil, třeba právě ty účetní a tak. Každopádně i třeba takové onlineové služby, Gmail, že ho používáte, nebo Google Docs a tak dále, MailChimp a tak dále. Takže je docela sranda si sepsat fakt jako seznam všech, řekněme, firem nebo služeb, který používáte ve firmě. Jo, pak zjistíte, že jich třeba už půlku nepoužíváte, ale pořád tam jsou nějaké osobní údaje minimálně vašich zaměstnanců, že jo, který jste tam naťukali, když jste to před rokem používali. Jo, takže to je potřeba si sepsat a pak z toho jako vyškrtat teda to, co je opravdu zpracovatel a to, co teda zpracovatel není. Umístění, tak to je vesměs dvojího typu, buď jako fyzické umístění, to znamená někde v kanceláři máte nějakou skříň, kde máte zamknutý šanony, tak je potřeba vědět, že teda to máte někde takhle uložený, a pak samozřejmě někde online na síti, kde to je, kde ty data vlastně jsou. My například používáme IBM Cloud, super, máme samozřejmě vybraný nějaký datacentra v Evropě i v Americe, takže je potřeba to mít napsaný, ale vtipný je, že vlastně IBM Cloud, člověk by řekl, že OK, tak to provozuje firma IBM, což je americká firma, no ale vlastně potom, když si pročtete ty podmínky, tak vlastně máte smlouvu s nějakou prostě evropskou firmou, že jo, dceřinunkou. Takže je potřeba si i zmapovat vlastně opravdu ty koncový subjekty, se kterými vy opravdu máte tu smlouvu. Identifikace osobních údajů. Co je to osobní údaj? Jo, osobní údaj je vlastně jakýkoliv údaj, který buď samostatně nebo v nějaký souvislosti s jiným, ve spojení s jiným osobním údajem dokáže buď to identifikovat nějakou osobu, nebo řekněme, specifikuje nějaký jako chování toho zákazníka třeba na internetu, nebo prostě jo, chování, ekonomickou situaci. Všechno, co se nějakým způsobem vztahuje k uživateli a máte to spojený s tím jménem a adresou nebo s něčím, co ho dokáže identifikovat, tak v tu chvíli je to osobní údaj. Třeba i poznámka by to má, když si napíšete v telefonu, máte kontakty a napíšete si tam poznámku prostě, jo, tak záleží, co to je za poznámku. Když tam napíšu, je to frajer, tak, nebo velký kámoš, tak samozřejmě ne, že tak to není nějak jako osobní údaj, ale pokud si tam napíšu, já nevím, má černý vlasy třeba, tak už je to vlastně osobní údaj, protože to nějakým způsobem říká o té osobě něco. Jo? Takže je důležitý vědět, prostě uvědomit si, co to je osobní údaj. A to znamená, v součástí této analýzy je vlastně taková nějaká identifikace těch osobních údajů, který máte ve své firmě, ve svých databázích, někde v šanonech, ve smlouvách a tak dál. A potom vlastně si je můžete dle své libosti kategorizovat. Základní osobní údaje, kontaktní údaje, nějaký technický údaje, IP adresy a tohle, to všechno jsou osobní údaje, pokud se to samozřejmě vztahuje k nějaké osobě. A vy ty kategorie vlastně nakonec potřebujete právě pro tu dokumentaci procesu, pro ty záznamy o činnostech zpracování, a potřebujete to taky pro privacy policy, vlastně, když potom na svém webu máte. Zeptám se, to jsem se vůbec nezeptal, kdo je tady třeba jako programátor? Kolik z vás je programátor tady? Jsme věděli. Docela hodně. A nějaký, řekněme, lidi, kteří mají na starost nějaký firmy softwarové, nebo prostě nějaký, řekněme, firmy, které se zabývají vývojem softwaru, anebo jeden, dva, a třeba nějaký e-shopy? Máme tady e-shopy? Jo, super. OK. Dobře. OK, takže další věc. Je potřeba zmapovat, kde vlastně a jakým způsobem ty osobní údaje sbíráte. Znamená, předpokládám, budu mluvit obecně teda jako asi nejjednodušší na tom webu. Znamená, OK, máte třeba nějaký 2-3 weby, nebo nějaký landing page. Takže na tady těch webech máme tady ty formuláře, tady se může člověk zaregistrovat, tyhle ty údaje nebo tyhle kategorie, od nich sbíráme. To je potřeba vědět. A potom hlavně, co je důležitý, za jakým účelem. Proč je to důležitý, se ještě k tomu dostaneme. Ale vy vlastně pro každou kategorii údajů nebo pro každý vlastně osobní údaj musíte umět říct, proč to máte. Jo? Proč ten údaj vlastně jako chcete, proč ho vlastně shromažďujete, proč ho zpracováváte. To je potřeba umět říct. Tak, a další je taková analýza rizik. Vesměs jasná věc, kybernetický útok, nějaký hackři, ztráta údajů,
třeba ty šanony, že se něco prostě, že tam někdo se vloupe a takhle. Chyba nebo úmysl, tam je to poměrně značný, to jsem zmiňoval právě u těch programátorů, třeba, že mají přístup k těm datům a můžou je nějakým způsobem použít pro svůj vlastní vedlejšák. Jo, často se to děje. Nebo často se to děje, jako často bývají programátoři zároveň ještě nějaký třeba OSVČ nebo tak, takže dá se to zneužít. No a vlastně poslední ta analýza, pátá je analýza souladu s GDPR. Znamená vlastně ty předchozí čtyři nějak jako vemete a řeknete si OK, když to vemu odzadu, jaký technický opatření teďko máme a jaký technický opatření můžeme zavést ještě, aby jsme prostě vylepšili tu bezpečnost a aby to bylo samozřejmě ekonomicky únosný, protože GDPR říká OK, máme tady nějaký doporučený technický opatření, ale vágně nebo schválně je tam napsáno, samozřejmě jenom taková opatření, která vlastně jsou pro vás ekonomicky výhodná, což v konečném důsledku znamená, že nemusíte dělat vůbec nic, že jo? Ale jak já říkám, já jsem zastáncem toho, dělejme to a nějakým způsobem prostě to vylepšeme. Procesy týkajících se práv jednotlivců, to je o tom subjekty údajů mají právo vlastně, že jo, když vám dají nějaký souhlas, tak ho samozřejmě mají právo odvolat. Takže vy byste měli mít sepsaný nějaký interní proces, směrnici, byť jste jeden člověk, měli byste mít někde napsáno, jak vlastně postupovat. V bodech prostě dostanu nějaký e-mail prostě na tuhletu adresu, že ten člověk odvolává svůj souhlas, já udělám tohle, to vymažu databázi nebo tohle to prostě udělám. Je potřeba to mít napsaný, protože to oni chtějí právě potom v té dokumentaci. V těch záznamech o zpracování, nebo to teď vůbec nevím. A právní základ, o tom taky ještě budu mluvit, vy vlastně pro každý ten účel, proto jsem říkal tady, že je potřeba si říct, za jakým účelem. Pro každý účel zpracování vy musíte říct, na jakým právním základu, nebo taky se říká právním titulu, vlastně ten údaj nebo tu kategorii údajů zpracováváte. Jo? Takže to je potřeba. Ta dokumentace procesu, tam tomu moc nebudu říkat, protože vesměs to je všude na internetu. Není to všechno, ale je to vesměs to, co se nás asi nejvíc týká, většiny z nás. A vygooglete si to, já jsem to dneska ráno googlil, prostě je tam spousta vzorů, jak to prostě napsat, takže to úplně stačí. Chcete něco z toho třeba vysvětlit, nebo to můžu přejít? Můžu to přejít. OK. Jo, protože to je asi jasný, dá se to popsat. Nebyl bych to já, kdybych nezmínil nějaký ty technické opatření. Já jsem jich tak jako takových pět navrhuju. Je takových pět základních, který prostě říkám, že by bylo dobrý mít. Samozřejmě s ohledem na nějakou velikost toho projektu nebo té firmy. Není náhoda, že všechny tyhle ty máme v plánu řešit. Ale každopádně první věc je taková věc, která je vlastně úplně základní. Člověk by řekl, ježišmarja, co to tady kváká ten člověk, jo. Ale budete se divit, není to úplně jako běžná praxe, to, co teď vlastně říkám. Jo? To znamená, dokonce i systémoví administrátoři a programátoři prostě používají hesla typu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo. Pepa 1, 2, 3, 4. Jo. Myslíte si, že heslo Pepa 1, 2, 3, 4 je bezpečný heslo? Kdo si to myslí? A teda ne, jo. No. Takže ale furt se to děje. Jo? To znamená, to je jedna věc. A druhá věc je, že programátoři často používají zastaralý hashovací algoritmy prostě pro ukládání hesel. A jde o to, že prostě když dojde k úniku u té jedné konkrétní firmy nebo u toho jednoho webu, tak je riziko, že to heslo, pokud to máte použitý všude, že prostě bude použito všude. Jo? Takže je to potřeba. Pro vás programátory, schválně, kdo používá Argon 2 už? Ještě teda ne, ale už na to chystáme. Jo. Argon 2 je nejnovější algoritmus, nebo hashovací funkce, doporučuji. Je to případně bcrypt. Cože? Budeme pokračovat, kdo používá bcrypt? Ne, to ne. A samozřejmě v ideálním případě, že jo, tak máme tady UK1, takže v ideálním případě vymažte svý heslo, nebo ne svý, ale vymažte hesla svých zákazníků z databáze a napojíte nějaký, nemusíte vyloženě náš, prostě jakýkoliv systém, který se o ty hesla stará, a protože který se integruje do toho webu a stará se o ty hesla, vy to vůbec s tím nemusíte řešit a samozřejmě je tam ta obnova a ty věci, které je potřeba aktualizovat, protože samozřejmě hrozby jsou nový a nový a je potřeba držet krok.
to, co jsem říkal na začátku, že prostě se jednou udělá přihlašovací systém a pak se na něj 10 let nešáhne, to je prostě neideální přístup. Myslíte si, že tohle heslo je dostatečně silný? Krom toho, že se nedá zapamatovat moc? Slyšel jsem ne. Je tady někdo, kdo si myslí, že ano? Tak to jste dobrý, jo. To jste dobrý. Tohle to heslo se dá podle nějakých zdrojů, který mám, protože jsou na to, že jo, matematický vzory, tak tohleto heslo se dá, nebo běžný počítač ho dokáže prolomit za 9 hodin. Zatímco třeba takový heslo zelený strom ve slunečné Plzni, to ten počítač prolomí hodně přes miliardu let. Jo. Problém tady s těma heslama jsou dva. Weby to většinou neumí. Jo. Protože je to za prvý moc dlouhý, hodně webů to omezuje třeba na 8 až 16 znaků, nevím, jestli to má 16, teď nevím, ale prostě omezují. A druhá věc, není tam číslo. Weby často chtějí, abyste tam měli malý, velký písmena, nějaký znaky a čísla. Takže takovýhle heslo, který je naprosto 100% bezpečný počítačově, ale kdo vás, jako ani člověk tohle neodhadne, když ho máte v hlavě, ne na papíře, na počítači, na nějakým nalepený, tak to je prostě neprolomitelný heslo, ale vy, prostě ty weby to neumožní vám takový zadat, většinou. Ne vždycky. To je tak pro zajímavost. Šifrování to asi přeskočím, to je dneska celkem běžná praxe, ale tak kromě možná toho posledního šifrování osobních údajů v databázích, to se neděje. Proč? Protože se v tom blbě hledá, že jo? V těch datech, když jsou zašifrovaní, tak si nemůžete toho zákazníka vyhledat podle jména potom. Tak to je blbý. Každopádně existují nějaké kličky, jak to aspoň trochu jako vylepšit a nějak zjednodušit, takže dá se to řešit. My to tak řešíme. Anonymizace, pseudonymizace. Je tady někdo, kdo ví přesně jako anonymizace, pseudonymizace, co to je? Tak já jenom tak krátce. Anonymizace je prostě, když někdo odvolá svůj souhlas, nebo prostě řekne, už vás tam nechci, nebo taky musíte, protože jsou nějaký ty retence, řekněte, vy si třeba stanovíte v nějakých podmínkách, zásadách, že ty osobní údaje zpracováváte 3 roky, tak pak máte 2 možnosti. Buď to prostě smažete, což ale není většinou žádoucí, protože že jo, IDčka, všechno prostě se vám může pokazit, tak to prostě zanonymizujete. Vtip je v tom, že vy nemusíte vůbec anonymizovat všechno. Vám stačí jenom ty identifikační údaje, to znamená, když máte třeba jméno, příjmení, adresu a pak spoustu jiných jako údajů, jako ty poznámky nebo prostě chování na internetu, to znamená, tady byly nějaké e-shopy, jestli třeba monitorujete chování zákazníků, to znamená, máte uloženo, že jo, co si koupil, nebo kde všude klikal a vy jste mu dávali nějaké nabídky, nějaké produkty, které ho asi teda zajímají, tak to jsou taky osobní údaje, ale vy když vlastně zanonymizujete ty informace o té osobě, tak vy tyhle ty údaje už si potom můžete nechat. Je nemusíte mazat, když on řekne, že to chce smazat. Jo? Protože prostě už není zpětně dohledatelný, kdo to vlastně jako je, takže pro vás je to nějaký statistický údaje. Zatímco pseudonymizace, to je teda něco, co se používá, nebo může se to používat víckrát, každopádně takový dva základní příklady, kde se to dá použít, je třeba při exportech, to znamená, děláte si nějaký export do Excelu, aby nějaká vaše asistentka z toho udělala nějakou statistiku třeba, tak je otázka, jestli potřebuje ty osobní údaje tam mít, ideálně vůbec je tam nedávat, a když, tak nějakým způsobem pseudonymizovat. Ukážu za chviličku. A u těch programátorů, to jsem říkal, že těm, kteří to tam prostě noví, nemají ještě, řekněme, dostatečnou důvěryhodnost, tak prostě ty testovací databáze pseudonymizujte ty data. Jo, nedávajte tam ostrý kopie dat, nebo kopie ostrých dat, prostě proč? Není k tomu vůbec žádný důvod, ty programátoři to nepotřebují. Takhle to vypadá nějak. Nahoře je normálně ostrý data, tady dole to jsou anonymní data, anonymizovaný, buď úplně prázdný, nebo nějaký prostě nesmyslný znaky, a to je pseudonymizovaný. To znamená, vidíte, že Novák má stejný příjmení, je to nějaký prostě soubor znaků, který jsou zpětně neodvoditelný, to znamená, nesmí být zpětně, jakoby, nikdo nesmí být schopný z tohohle říct, je to Novák, jo. Na druhou stranu vy právě můžete dělat různé statistiky, protože víte, že ten člověk prostě má stejný příjmení. Takže když se budete chtít říct, OK, ten člověk, potřebuju si vybrat všechny lidi, kteří mají nějaký stejný příjmení, nebo kolik lidí má stejný příjmení nějaký, tak jste schopni z toho to udělat. Tak tohle je takový jenom takový fórek pro zasmátí, že?
nevím, jestli se někdo směje, ale je to o tom, určitě jste si všimli během té prezentace, že tady mám spoustu takových bublinek, já mám rád taky kolečka, bublinky, tady to je pro ty, co mají rádi tabulky, a tohle to je pro ty, co mají rádi grafy. Vesměs to ukazuje, čím víc máte osobních údajů, tím větší je riziko, že se něco po. A právě proto potřebujete logy, potřebujete logovat, co se děje. Potřebujete zaznamenávat, nebo potřebujete. Je dobré to mít, protože vy jste z pohledu GDPR, je vaší odpovědností dokázat včas identifikovat narušení osobních údajů, musíte to hlásit, že jo, úřadu pro ochranu osobních údajů. A jak to zjistíte, když to nijak nemonitorujete? To znamená, měli byste to nějak monitorovat, abyste vůbec věděli, že k nějakému narušení došlo. To znamená, souhlas se zpracováním, když vám někdo dá, tak to není o tom, že je někde nějaký checkbox a on to zaškrtne. Jo, vy musíte mít přesně časovou značku, kdy to udělal, ideálně na jaký stránce to udělal, IP adresu toho, kdo to udělal, a dokonce v jedních výkladech jsem načet, že by bylo dobrý tam mít i screenshot té stránky, jak vypadala vlastně. Jo. To je takový přitažený za vlasy, ale budiš, jo, jako píšou to tam, že by to bylo dobrý. Samozřejmě, co se týče těch shromažďování, to znamená zase kde, kdy, jak, to znamená, to souvisí s tím, že máte už přehled z těch analýz o tom, kde vlastně shromažďujete ty údaje, a je to jenom o tom si teda někde poznačit, OK, tyhle ty osobní údaje přišly odtud. A potom samozřejmě, kdo k ním přistupuje. Jo, to znamená, když nějaký zaměstnanec, určitě ne, když máte někde nějaký ty šanony, že budete mít nějaký arch, kde se budou lidi podepisovat, když budou koukat do šanonu, to ne. Ale zejména v tom onlineu, prostě když databáze, když se někdo připojuje k databázi nějaký, jako řekněme programátor, ne ta aplikace, i když i to se dá, že jo, nebo i to je vhodný prostě zaznamenávat skrze aplikaci, kdo se vlastně k těm údajům dostává, tak i ten, kdo se přihlašuje napřímo do databáze, je dobrý vědět, kdo to je a k jakým datům. No a poslední takový technický opatření je něco, co GDPR říká jako, nebo výslovně doporučuje, že je dobrý mít. Proč? Protože to ukazuje, že chcete být transparentní. Je to jakýsi online portál, jakýsi, který vlastně, když někdo chce, váš požádá nějaký váš zákazník, já chci vědět, co o mě máte, tak vy máte možnost, OK, tak já vám to tady vytáhnu z databáze ručně, máte s tím nějaký administrativní náklady, že jo? A nebo prostě mu řeknete, hele, tady se můžete podívat, přihlašte se, uvidíte tam prostě, co data o vás máme, můžete tam odvolat svůj souhlas, nebo můžete podat námitku, pokud chcete o té námitce. Ví tady někdo, kdy se podává námitka? Takže všichni, nikdo z vás neví, kdy se podává námitka? Tak teď se nehlásíte ani na jedno, tak nevím, no. No to je jedno. Tak jdeme dál. Minimalizace. Vesměs jsem to... Já to povím. Vás napínám, že jo. Minimalizace. Něco jsem vlastně nakous s tím, že vlastně minimalizujte počet lidí, kteří mají k těm datům přístup. Zejména třeba ti programátoři. Je to teďko takový buzzword, že jo, minimalismus, minimalizace. A GDPR říká, jo, minimalizace je důležitá. To znamená, minimalizujte prostě co nejméně lidí, aby mělo přístup k těm datům. A já to tady myslím spíš v jiné souvislosti, a to je minimalizace těch osobních údajů jako takových. Že jo? Firmy rádi shromažďují údaje. Že jo? Já se třeba takový příběh krátkej, v tom Londýně jsem se potkal s kamarádem a on chtěl můj názor na jeho nový startupový takový systém, jako platformu, a z pohledu bezpečnosti. A tak já jsem se teda jako přihlásil, nebo chtěl jsem se přihlásit přes LinkedIn, a teď tam na mě vyskočilo, že on chce přístup k mému profilu, samozřejmě, ale i jakoby editační, že chce i jako editovat ten můj profil, zprávu mýho profilu. A říkám, hele, jako k čemu to potřebuješ? Využiješ tu funkci, já ti to nechci povolit. A říkám, no vlastně ani ne, ale co kdyby náhodou někdy v budoucnu, že jo? To je prostě špatný přístup. Jo? Souvisí to s tím, že vy musíte pro každý osobní údaj nebo pro každou kategorii osobních údajů, pro každý zpracování určit ten účel. Proč to máte? Proč to zpracováváte? Má to nějaký smysl, má to nějaký důvod, proč ty data máte, k čemu je používáte? A ty, který prostě k ničemu nepoužíváte a shromažďujete jenom proto, abyste je někdy v budoucnu měli, to prostě není obhajitelný. Jo? To nemůžete napsat do té dokumentace, my ty data shromažďujeme, protože je chceme, nebo protože třeba za 2 roky je budeme potřebovat. To prostě není obhajitelný. Až je budete potřebovat, pak je sbírejte.
Teď se dostávám k těm právním základům. Jsou jich víc, asi 8 tuším, možná ještě víc. Každopádně nás asi všech se týkají tyhle 4. Zákonné povinnosti, to je takový jasný. Je to právě třeba, když máte nějaký faktury, vystavujete, vy vůbec nepotřebujete žádný souhlas, nic na něho nesmíte chtít de facto, protože vy ty údaje pro ten účel té fakturace shromažďujete podle zákona. Vy to musíte dělat, že jo? Musíte to archivovat po nějakou dobu, nevím, 5 let možná, nevím. Nebo 10 dokonce, no. Takže to prostě musíte dělat, takže tam je to jasný. Znamená pro účel fakturace prostě zákonný důvod, zákonná povinnost. Výkon smlouvy je taky jasná, e-shopy, že jo. Prodáváte nějaký zboží a vy vůbec nemusíte žádný souhlas toho uživatele se zpracováním osobních údajů. Proč? No protože vy ty osobní údaje potřebujete, pokud shromažďujete jenom ty osobní údaje, které vlastně opravdu potřebujete na to mu poslat to zboží. Jo? Potřebujete ho pro kupní smlouvu a potřebujete ho pro nějaké doručení. Jo? Nějaký ty údaje, adresu a tak dále. Znamená, to je výkon smlouvy. Pak je souhlas subjektu oprávněný zájem. Ještě k tomu trošičku víc povím. Každopádně ta námitka, ta se používá u oprávněného zájmu. Zatímco, když máte souhlas subjektu, tak ten subjekt má právo ten souhlas odvolat. Ještě o tom budu povídat o tom. Každopádně oprávněný zájem, tam není co odvolávat, jo? On vám žádný souhlas nedal. To je váš oprávněný zájem ty údaje zpracovávat. Třeba přímý marketing údajně je oprávněný zájem. Ale ten uživatel, ten zákazník má právo podat námitku. Rozdíl mezi tím je v tom, že zatímco souhlasu vy musíte vyhovět, námitce teoreticky nemusíte, ale musíte to odůvodnit, proč nechcete vyhovět. Tak, vlastně při tom stanovení právního základu je to o tom si říct, ty a ty osobní údaje zpracováváme za tím a tím účelem na základě toho právního základu. Jo, to znamená, každý právní základ má prostě, nebo každý účel zpracování musí mít nějaký právní základ. Takže příklad, třeba na tom e-shopu potřebujete, nebo zpracováváte údaje kvůli tomu, abyste, nebo kvůli kupní smlouvě, kvůli doručení zboží. To je jeden. To je vlastně výkon smlouvy. Jo? Zároveň i účetnictví, takže tam je to možná takový, jakože se potřeba nad tím zamyslet ještě hlouběji. Potom chcete posílat newsletter, že jo? Tam si můžete zvolit, teda, jestli je to oprávněný zájem nebo souhlas. A můžete si zvolit. Jo. To je právě ten fígl v tom, že vy si můžete zvolit. Ale to tam potom záleží, ne? Jestli... Samozřejmě tady si zvolit nemůžete. Jo? No. S těma produktama, že, který se ten zákazník zajímá, tak potom už potřebuji souhlas. Ne. Ale já se k tomu dostanu. Já obecně doporučuji souhlas, co se týče newsletterů. Řeknu proč za chvíli. Ale můžete si opravdu zvolit, pokud to není zákonná povinnost. Jo? To je prostě ta výhoda. Vy máte tu možnost. Ovšem není souhlas jako souhlas, že jo? My známe takový základní 3 souhlasy. Souhlas se smluvními podmínkami, souhlas se zpracováním osobních údajů a souhlas se zasíláním obchodních sdělení. Není to totéž, že jo? Souhlas s podmínkami je samozřejmě něco, co ten člověk musí na tom webu zaškrtnout, protože bez té smlouvy je to vlastně nějakým způsobem to ukazuje, že podepsal tu smlouvu, že jo? Tím, že to zaškrtne. Takže tam samozřejmě musí to zaškrtnout k tomu, aby mohl pokračovat dál, aby mohl to zboží objednat. Zatímco třeba souhlas se zpracováním osobních údajů, protože je to souhlas a souhlas musí být svobodný. Nelze ho tedy podmiňovat, nebo použití té služby nebo nákup zboží nemůžete podmínit tím, že vám dá ten souhlas. To nelze. Jo? To znamená, musí to být samozřejmě nezaškrtnutý a když to ten člověk nezaškrtne, vy mu to stejně musíte prodat nebo mu tu službu dát. Jo? Protože a to je právě o tom. Znamená, vy pokud některý údaje potřebujete vyloženě, tak si prostě nevybírejte ten souhlas. Jo?
tak využijte tohle, anebo oprávněný zájem, poskytujete nějakou službu. Tak když, je to, když poskytujete službu, tak prostě výkon smlouvy, kterou nějakou jakoby smluvní podmínky toho webu třeba, tak prostě na základě výkonu smlouvy prostě ty údaje máte. A některé další údaje, jako třeba nějaký to trackování a tak dále, to je váš oprávněný zájem, třeba z bezpečnostních důvodů. Nebo jste obchodní firma, takže oprávněný zájem obchodní firmy je zvyšovat zisk, že jo, to je zájem každé firmy. Je to v zákoně, že jo, prostě vydělávat peníze. Takže je to oprávněný zájem. No a souhlas se zasíláním obchodních sdělení, to ještě podle zákona o informační společnosti nebo něco takového, takže tam ještě jako je to, taky to musí být svobodný a nesmí to být podmíněný. Tak, souhlas má jeden takový problém, já tomu říkám takhle, a to je, že právě je vždycky odvolatelný za jakýkoliv podmínek. Prostě není možný říct, my ti nevyhovíme. Jo? To znamená, pokud můžete při stanovování těch právních základů, tak si ten souhlas nevolte vůbec. Ideálně vůbec ho prostě nepoužívejte. Jedna výjimka, se kterou teda jako říkám jako naopak, používejte souhlas. To je právě ten newsletter. Jo, ale prostě ve všech případech ostatních, prostě pokud vyloženě nemusíte, tak prostě ten souhlas nechtějte. Jo? Já nevím, kolik máme času. Já mám totiž ještě jeden takový příklad. 37, no, ještě bychom stihli otázky. Bude hodně otázek. Když tak otázky potom venku, někde u toho, tady u pití. Takový příklad, v bance, jo? Já nevím, jestli se to ještě furt děje, ale před lety se to dělo, že jo? Šli jste si pro půjčku a oni po vás chtěli, kvůli solusu a registrům bankovních a nebankovních, souhlas, že můžou do nich nahlídnout. Jo? Nevím, jestli se to ještě, jestli s tím máte zkušenost. Jo? Dělo se to, možná furt děje. Problém je v tom, že oni to mají za prvý ze zákona, že musí vlastně ověřovat to, že na to máte, to splácet. Takže oni vlastně ani po vás to nesmí chtít ten souhlas. A když ho po vás chtějí, nebo teď podle stávající úpravy jo, ale podle GDPR už ne. Protože když ho po vás budou chtít i po 25. květnu, tak je to o tom, že vy můžete hned za hodinu prostě, nebo hned, jak vám to schválí, tak vy můžete říct, a já to odvolávám. A co oni musí udělat? Oni musí informovat ty registry, že jste odvolal souhlas. A oni to z těch registrů musí vymazat nebo anonymizovat. Jenomže to oni nesmí, že ten registr funguje na principu, že prostě tam je ten log, že tam všichni vidí ty banky, že jste si minimálně i požádal o tu půjčku, i když vám ji nedají, že jo, na nějakou dobu. Jo, jenže vy, když odvoláte souhlas, tak oni to musí vám vyhovět a to je prostě konflikt, že jo, je to paradox, který vlastně neví, jako jestli teda mají vyhovět zákonům, anebo vlastně vašemu odvolání souhlasu, jo. To znamená, že to je třeba hodně něco, co určitě budou postihovat. A teď mi napadla související otázka, jak já zjistím, že oni to jako fakt udělali? No to je otázka, no. To je jako tam potom můžete poslat nějakou kontrolu, jo. Když vám řeknou, že to udělali, tak to museli udělat, jo. A oni vám musí říct, že to udělali, protože vlastně oni nemají jinou možnost. No, je to takový jako zmatený, ale ve svý podstatě prostě to je, nevím jestli problém, ale je to vlastně dobře, jo. Jo, oni prostě se vůbec po vás nesmí jakoby, vůbec nějaký lejstro, že dáváte souhlas, že můžou nahlídnout do těch registrů, vůbec jako to lejstro je úplně zbytečný. Jo? Oni ho nesmí chtít vůbec prostě, protože když ho budou chtít, tak jsou sami proti sobě a hned bych je naprášil, ať dostanu pokutu. Jo? Oni na to mají peníze. To je nějaká lhůta, kdy oni musí odpovědět? Asi měsíc. Do měsíce musí odpovědět. V odůvodněných případech můžou říct, že to nestihli a že může ještě jako prodloužit jako as soon as possible. No ale oni přece taky můžou říct, že když je to jako vyloženě buzerace ze strany toho uživatele, že jako sorry, jako ale... No buzerace jo, ale na druhou stranu to, že nechcete, abyste byla v registru, tak to je váš normální zájem, to není žádná buzerace. Já jsem dostal půjčku a já nechci, abych tam byl vidět, aby všechny banky viděli, že jsem u vás dostal půjčku. No samozřejmě, no. Tak nemusí potom vyhovět, teoreticky, jo. Ale je to, no, ale já bych se o tohle zrovna neopíral, jo. To je takový, jako když už potom, takhle, pozor ještě, pardon. Ne, že by, oni musí vyhovět, ale tam se, tohleto, co říkáte, to se týká toho, že vy je každou chvíli bombardujete, pošlete mi, jaký o mě máte údaje. Pokud nemají ten portál, vlastně, kam se můžete přihlásit a oni vám to musí furt jakoby, v té databázi nějak jako, vyjíždět manuálně nebo prostě mají s tím náklady administrativní, tak
Oni vám to ne, že by vám to nemohli vyhovět, ale oni vám to můžou naúčtovat. Jinak nesmí, je to bezplatný, ty informace musí podávat bezplatně, ale když to prostě každý týden jim píšete, tak oni vám to můžou účtovat. Jo. Když je to nepřiměřené. Jako vymazat ty záznamy v trestním rejstříku? No nešlo, tam k tomu není žádný souhlas, že jo? Tam je to z oprávněných zájmů státu a to jsou ještě další právě, to je veřejný zájem a tak jo, to jsou další právní základy. Neptala se vás banka na to, když jste si žádal o půjčku, že byste to prohrál o půjčku, nežádal. Tak si možná požádejte, tam se na to ptají asi taky. No já právě 26. já tam chci naskočit, tak chci to zkusit, jo. Jsem zvědavej. A vesměs asi, jo, poslední slide, ještě právě, možná už jsem to jako zmínil, co jsem chtěl říct, ale takové jakoby ten rozdíl, jo. Že zákonný důvod je jasný, výkon smlouvy je vesměs jasný, že jo. A teď teda, co si zvolit? Já jsem říkal, že vždycky je lepší nebrat souhlas. To znamená vlastně jediná možnost, kromě těch dalších dvou, je oprávněný zájem, že jo. No to se dá využít na všechno. Prostě vyděláváte peníze, jste firma, chcete vydělávat peníze, je to váš zájem opravdu i ze zákona vlastně, že můžete nebo musíte vydělávat peníze vlastně, když nejste neziskovka, pozor. Jo? A takže to, že prostě masírujete lidi nějakýma marketingovýma kampaněma, tak to je vlastně oprávněný zájem, že jo. Jenže, i sice Úřad na ochranu osobních údajů tvrdí, a je to teda i v GDPR napsaný, že přímý marketing je oprávněný zájem, tak já v tomhle dělám jednu výjimku. Proč? Protože oprávněný zájem nesmí převyšovat zájem jednotlivce. Jenomže kdo to posoudí, že jo? Jako váš zájem je vydělávat peníze, takže mu chcete prostě prodat co nejvíc zboží nebo služeb. A jeho zájem je, aby nebyl otravovaný furt každou chvíli, že jo? To je jako logický, jo? Já třeba prostě... Já nevím, taký vtipný. Jo. Já jsem si teď před měsícem objednával auto a tím se nechci chlubit, jo, ale prostě objednával jsem si auto a za dva dny mi přišel první newsletter bez souhlasu, na základě oprávněného zájmu vesměs, teda asi. Jo. OK, no tak jsem si řekl, dobrý, tak první newsletter, no ale hned jsem ho odhlásil. Proč? No protože mi tam přišlo, máme super nabídku nových aut. Já říkám, no já jsem si ho už koupil před dvěma dny. Jo, tak čemu mi to je? Jo. Já jsem zastáncem určitý kategorizace, znamená, když máte třeba na tom e-shopu nebo kdekoliv, na nějakém webu nějaký newslettery, tak prostě dejte tím lidem možnost vybrat si, co chtějí teda posílat. Jo? Ne jednu kolonku na newslettery obecně, ale prostě zajímá vás tohle, ano ne, zajímá vás tohle, ano ne, a tak dál. Proč? No protože já bych si vybral třeba, aby mi posílali ohledně autoservisu třeba nějaký maily. Jo? Ale já nechci, aby mi posílali nový auto, když jsem si ho zrovna koupil. Jo? Takže jenže to už je právě to, že já si vybírám, takže já dávám souhlas. Jo? Takže je to takový sporný, můžete oprávněný zájem použít. Na druhou stranu, já říkám, použijte souhlas, ideálně. Protože prostě proč ty lidi štvát, že jo? Když to prostě nechtějí ty maily, no tak to stejně číst nebudou, i když jim to budete vnucovat, bude to padat do spamu, zbytečně vám to bude kazit, že jo, jak se tomu říká, programátoři, když posíláte spamy, že jo, tak se dostanete na blacklisty prostě, jo, zbytečně úplně prostě, jo. Takže když to prostě nechtějí ty lidi, tak jim to neposílejte, jo. To znamená, a jsou, je spousta lidí prostě, pokud jsou to vaši zákazníci, tím spíš požádejte je o souhlas, jo. Na Facebooku taková zase diskuze docela rozvířená. Vždyť se tam může použít ten oprávněný zájem, že jo. Já jsem jim prodal zboží, tak je můj zájem jim to prodat. Nebo nabídnou něco dalšího, OK. A oni jsou teda mým zákazníkem, tak přece jsou automaticky jako seznámený s tím, že jim něco začnu posílat. Jo, možná jo, jo, ale jako je to taková jako logika, prostě mi to přijde úplně jako zbytečný. Jo. Prostě proč ty lidi štvát? Některý třeba to neotravuje, a některý to otravuje, myslím si, že takových je většina. Jo. Když to prostě nechtějí, tak jim to neposílejme. Tak to asi všecko. No. Má někdo nějaký dotaz? Já bych měl zase si to je vůbec nějaký konkrétní příklad vlastně pro obecnou věc, kterou používá úplně každý od prvního, posledního živnostníka, to znamená, každý má adresu svého partnera obchodního, že jo, ičo, telefon, mail a teď fakturace, takže tam má jakou službu mu prodal, jaký zboží mu prodal. Tak co v tomhle to úplně nejelementárnější příkladu vlastně já musím splnit, abych naplnil ty požadavky? Tak jako vesměs, pokud neposíláte žádný newslettery vyloženě, jako newslettery, to znamená to, co se často děje, někomu dáte vizitku na barcampu třeba,
on si vás hned přidá do MailChimpu nebo někam a za týden vám začne chodit každý týden mail. Tak to samozřejmě já jsem to nechtěl. Já jsem mu to dal, tu vizitku, na základě toho, že se třeba jednou zkontaktujeme a uděláme nějaký biznis spolu, nebo prostě něco. Nebo využiju službu, nebo naopak. Jo? Na ty newslettery prostě je potřeba souhlas, prokazatelný nějaký. Ale na tohle to, co říkáte, to znamená nějaký samozřejmě základní údaje, ičo, dič, tak to je všechno, to potřebujete ze zákona. To je jasný. Jaký jsou tam požadavky vlastně na tu ochranu? Na tu ochranu? Zaheslovaný server, zaheslovaný stanice a dělají na tom prostě prodejci, účetní. Jasně. Takže se to stačí jako nějaká zákona? Po technické stránce teda. Po technické stránce, tak samozřejmě, tak heslovaný to je jasný, jo? Tam je potřeba teda ověřit, jestli to je opravdu dostatečně dobře heslovaný, teda když už ty hesla se bavíme. Ideálně samozřejmě nějaký šifrovaný úložiště na těch serverech třeba. Jo? My třeba co máme opravdu v databázi, pokud s těma klientama nepotřebujete vyloženě pracovat nějak jako sofistikovaněji, jo, s tou databází. Samozřejmě vy ty údaje třeba máte v nějakém CRM systému, který stejně není váš. Máte ho pronajatý nebo koupený. Nebo prostě v telefonu, že jo. Jo, nebo, tak to je jasný. Tam prostě využíváte služby, které jsou dostupné. Musíte samozřejmě, jakoby je vaší povinností a odpovědností používat takové služby, kde nedochází k narušení, že jo. To je s tím, to souvisí s analýzou zpracovatelů, že musíte prostě vybrat takový zpracovatele, který zaručují, že ty práva budou dodržena. Ty evropské, i když jsou třeba americké firmy. Nevím, jestli znáte, je web privacyshield.gov. Tam si můžete vylustrovat firmy, které vlastně se zavázaly, že budou dodržovat evropské směrnice. Takže já třeba, když mi přišla teď nabídka na jako HR, jo, že mi nám dohodí nějaký třeba ajťáky z Ameriky, tak jsem si je hned prolustroval, jestli prostě tam jsou, nebyli. Tak jsem jim rovnou napsal jako sorry, ale já to prostě od vás jako nechci, protože jako nezaručujete, nebo nemám tu jistotu, že zaručíte tu ochranu dat dostatečnou. Jo. Samozřejmě to, že tam jsou, nic neznamená, je to jenom nějaká deklarace, že jo, ale prostě je to tak. No. A takže co se týče toho, jako šifrování, samozřejmě minimalizovat počet lidí, to znamená maximálně třeba pokud jste živnostník, tak vy, vaše účetní. Je to potřeba mít zdokumentovaný v těch papírech, který teda nemusí být někde veřejně, ale prostě, že jo, když přijde kontrola, tak to musíte mít napsáno, předávám údaje tady té osobě, protože s tím pracuje to moje účetní. Jo, já neříkám, ale jde o to, že vy tam máte k tomu i další související věci, že jo? Tam máte, kolik ten člověk utratí u vás třeba. Nebo když mu naopak dáváte výplatu, když to zaměstnanec, tak je z toho dá se z toho vyčíst, kolik vydělává, že jo? To už jsou jako poměrně citlivé informace. Telefony a e-maily taky na to. A i telefony a e-maily taky jako na internetu úplně nejsou, no, přesně. Ale tak mám třeba i mobilu, že jo? Mobil má krátě, když se vyčíst. No, jasně, jako to se dá říct, to je dostatečný nějak, jako, jo? Relativně, pokud ty telefony, a dneska ty telefony Android, iPhone jsou šifrovaný, že jo, v základu, takže tam není problém. A můžu se zeptat, jak ovlivní vlastně to GDPR, takový ty telefonáty toho typu, že mě kdokoliv může zavolat a něco mě začne nabízet? No ovlivní určitě, to je to, co jsem říkal, ty veřejný zdroje. Dobře, ale co teda ten člověk může v podstatě teď po GDPR, až to naběhne? No, ještě předtím, ne, takhle já říkám, ještě předtím, než vám zavolá, nebo v tu chvíli, když vám volá, tak od vás musí získat souhlas. Takže on mě může zavolat. No, takže když vám zavolá, tak vám nejdřív musí říct, mám od vás, nebo mám váš kontakt z toho a toho konkrétního zdroje, nemůže říct veřejného zdroje, musí říct odkud. A souhlasíte s tím, že ho můžeme zpracovávat. A teprve potom, vlastně, když mu to odsouhlasíte, tak se můžete bavit. A tyhle telefonáty, co pokládám, musí být někde registrovány, pokud chci s člověkem mluvit. Jako nahrávány? No. No oni to většinou dělají, že jo, ty call centra. Ale prostě tohleto je trošičku z německého vzoru, co jsem se dočet, já jako nevím, že jo, nemám tam firmu nic, ale v Německu prostě už ty telefonáty nefungují, tam prostě ty firmy zavřely většinou. Protože oni... No, ale je to ten vzor, to Německo je v tomhle ten vzor, že oni prostě už nevolají, už neotravujou, protože oni prostě jako s tím by bylo tolik práce a hlavně, když se vás někdo zeptá, jestli můžou zpracovávat, tak jim řeknete, že ne, že jo. Dobře.
Takže to vesměs jako skončí. Takže jsme zase normální klasický reklamy a ten člověk si musí zavolat sám, když něco chce. No ne, pokud chcete něco od firmy a dáte jim číslo, aby vám zavolali, to je něco jiného, že jo? Ne, to rozumím. Ale jak se má taková firma jakoby propagovat, že jo? Telemarketing. Jo, jako telemarketing, no ten právě skončí, no. Nebo pravděpodobně. Ten právě v Německu už nefunguje vůbec. Nejme tomu, když si s někým vyměním vizitku, tak on automaticky nemůže zavolat kvůli něčemu. No ne, to může, protože má souhlas, jakoby vesměs. Ne s tím, že mu můžete, jako vy mu můžete zavolat. Takže výměna vizitky je právě no jest, souhlas. No jako jo. Vy mu to dáváte, protože chcete, aby vám zavolal, že jo? Tak proč potom nemůže poslat třeba ten newsletter? Je důležitý jako souhlas k čemu? To je rozdíl. Protože newsletter je obchodní sdělení. Newsletter je obchodní sdělení a to se řídí zákonem o informační společnosti, nebo jak se jmenuje ten zákon. No, mám to tady někde napsat. Většinou, když člověk zavolá k něčemu obchodní. To jo, ale to není to samý. Obchodní sdělení je papírový, to není, telefonický není obchodní sdělení, to znamená zavolat může, pokud mu dáte vlastně ten souhlas s tou vizitkou. A obchodní sdělení přes mail je samozřejmě o tom, že když pošlete mail, ahoj, viděli jsme se tamhle, prostě tohleto, tak to není obchodní sdělení tak, jak je definovaný zákonem. Že to je rozdíl. Newsletter je obchodní sdělení, ale když vám prostě pošle normálně mail, tak není. Ještě tam byl dotaz, ale můžeme ho když tak potom? Můžeme určitě. Tak jo, tak díky. Doufám, že ještě se zeptám na závěr, vím, že už možná přetahujem. Bylo to nějakým způsobem zajímavý, nebo dozvěděli jste se něco nového? Jo, super, díky. Hledáme partnery pro náš projekt. Thank you.